Jak se vede lidi, vítejte u dalšího unboxingu, tentokrát ke komiksu Detective Comics, kniha čtvrtá. Tak, nebudeme to protahovat, pustíme se do toho. Takže, jsem zvědav. Jo, bohužel jsem si musel objednat brožovanou verzi, protože i ty minulý díly mám v té brožované verzi, takže asi tak. No, ale škoda, že jsem si ty minulý díly předtím to neobjednal v té vázané verzi, protože no prostě si myslím, že ta vázaná verze je mnohem lepší než ta brožovaná, ale bohužel čas se nedá vrátit, že jo? Tak, už se do toho pomaličku dostávám. Tak. Tady. Jo, teď ten krásný obal, že jo, to nepotřebuju. No. Vypadá to, že to bude zase těžký to rozbalit, že jo? Ale, OK. Tak to šlo zatím lehce. A tady máme zase ten obal, takže opatrně to střihnu. Rozstřihnu, no. Tak, jo, a pokud jde o tuhle tu knížku, tak jsem z ní četl asi tak 3 díly v originále. A musím říct, jako nebylo to špatný, ale mohlo to být lepší, no. Ale jediná výhoda tohle komiksu je to, že ten komiks kreslil Fabok, který má teď na starosti aktuální komiksy Justice League. Takže se tam pomaličku dostanu. Víte co, já to tady střihnu a vrátím se k vám, až se k tomu dostanu. Takže už jsem se k tomu dostal a můžeme pokračovat v rozbalování. Tak, tady máme obal, ty bláho, to je nějaká tlustší než ty předchozí. Takže tady máme Detective Comics Trest, čtvrtá kniha. Tady, jo, tady je ta čtyřka. Tak, Batman a tohle zrovna neznám. Já si zrovna nepamatuju jeho jméno. Zádu, co pak tady máme? V tomto máme zadání zákona, jasně. Jo, Fabok, jak už jsem říkal. A tahle ta knížka obsahuje sešitovky 19 až 24 plus anuál dvojku. OK, no tak proto je to takhle tlustý. No, ale tím líp. Wow. Pěkná obálka tady. Jo, tady je něco málo o tom. Tady se mrkneme na ochutnávku Batgirl, Nightwing, Man-Bat. Vás neznám, hoší. Aha, Penguin. Cobblepot, no. Sakra. Tady Batman. Počkat. Jo, jasně, pěkně. Co tady máme? Nějakou továrnu? Wow, pěkný tanky. Sem jsem se ještě nedostal. Já jsem se dostal, se musím podívat. Tady jsem byl, jo, tady jsem byl. Ano, tady jsem taky byl. A tady jsem už asi nebyl, jo. Takže zase jsem se dostal, sakra. No, a teď to zase zpátky hledat, že jo. Jo, dostal jsem se někam zhruba, no, do čtvrtky týhletý knížky. Super. No, ještě je něco tady. Jaj. Zajímavý to obal. Jo, tady jsou nějaký informace o spisovatelích a ještě i o Fabukovi, jasně. Je komiks výtvarník a pochází z Kanady. No. Jako, on kreslí fakt parádně. Stejně dobře je jako Jim Lee. To se mu musí nechat, ale... No. Tak to je Detective Comics. Čtvrtá kniha. No tak to bude z dnešního unboxingu asi tak všechno. A já si ještě musím počkat, až mi přijde knížka Batman se čtvrtá kniha. Jo. A s názvem Rok 0. A ještě i pro připomínku, zítra vychází první knížka Wonder Woman, kterou jsem měl tu čest číst a musím říct jako fakt parádní. Takže už se těším, až si zítra to objednám. No.
Tak, to už bude úplně všechno. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně DC Comics, sdílejte, šerujte. Pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak vám přizádejte, protože to je moc k tomu, aby byly další videa lepší, a aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.